Slovo pro každý den. Pátek 28. března. Jedině Ježíš může uspokojit tvou duši. Kdo by se však napil vody, kterou mu dám já, nebude žíznit na věky. Janovo evangelium, 4. kapitola, 14. verš. Žena, s níž se Ježíš setkal u studny, byla 5krát vdaná. Ve snaze zaplnit prázdnotu ve svém nitru vyzkoušela několik vztahů, jenže to nefunguje. Jí to nepomohlo a nebude to fungovat ani u tebe. Nepomůže ani šplhání po firemním žebříčku, ani získávání dalších a dalších věcí nebo dosažení slávy. Všimni si, co Ježíš této ženě řekl. Každý, kdo pije tuto vodu, bude mít opět žízeň. Jan 4.13. Zůstaneš-li na poušti bez vody, v určitém okamžiku začneš vidět přeludy a věřit věcem, které nejsou skutečné. Podobně, když je tvá duše stále vyprahlá a prázdná, začneš sahat po věcech, které nejsou skutečné a nemohou tě uspokojit. Ježíš nepřipomínal minulost té ženy, aby ji uvedl do rozpaků. Zmínil se o ní z jediného důvodu, aby jí ukázal, že on může její rány z minulosti uzdravit a dát jí naději na lepší budoucnost. A to také udělal. Nejenže do jejího života přinesl změnu, ale také se stala prvním člověkem, který do Samaří přinesl evangelium. Možná si myslíš, že jsi ztratil naději na vykoupení. David ji nestratil, přestože se dopustil cizoložství a zakryl ho vraždou. Petr ji nestratil, ačkoliv zapřel Ježíše. Nestratil ji ani Tomáš, na nějž se dodnes vzpomíná jako na pochybovače. Ani Pavel, který zabíjel křesťany, než se sám křesťanem stal, ji nestratil. Pokud tě tvé nenaplněné touhy a neukojená žízeň přivedou k Ježíšovým nohám, nebudou pro tebe záporem, ale kladem. Zde je jeho zaslíbení. Voda, kterou mu dám, stane se v něm pramenem vyvěrajícím k životu věčnému. Jan 4.14.